Benefiční koncert pro Výbor dobré vůle, který se pravidelně koná od roku 1995 a je organizován ve prospěch nadace Olgy Havlové, se letos uskutečnil v kostele svatého Šimona a Jury na Starém Městě v Praze. Smyslem těchto koncertů je získat finanční prostředky na pomoc potřebným. Samotní dárci si mohou vybrat, na který projekt půjdou jejich peníze. Z vybraných prostředků hradíme terénní službu, pomoc domovům pro seniory, na hospice, anebo třeba přispíváme i na stipendie s nevýhodněným studentům. Jedním ze studentů, který díky této nadaci mohl dostudovat, je i klavírní virtuos Tomáš Kačo, který je považován za jednou z největších talentů současné doby. Jeho účast na tomto koncertě byla pro něj možnost, jak za tuto pomoc poděkovat. Když někdo do vás něco investuje, tak člověk by to měl vrátit nějakým způsobem. Tomáš Kačo je v současné době čerstvý absolvent prestižní americké školy Berklee College of Music v Bostonu. Já jsem si vybral dvě solové skladby, které jsou vlastně na mém novém albu My Home for Chopin. A druhá skladba je Široký hluboký, česká lidová píseň. Koncerty pořádané nadací pro Výbor dobré vůle jsou velmi oblíbené. V minulém roce se podařilo během podzimního vystoupení vybrat 750 000 korun. David Vilček, Televize Praha.